Ahoj Viktoriáni, takže v první řadě bychom vám chtěli poděkovat za vaši podporu. Chtěl bych poděkovat našim fanouškům za to, že nám celý rok fandí a že stojí za náma a že chodí v takovým hojným počtu na zápasy. A chtěl bych se vás poprosit, abyste fandili slušně. Nikdy nebudeme zakazovat našim fanouškům, aby projevovali svůj názor, ale my bychom byli velice rádi, kdyby to fandění bylo v duchu fair play a kdyby prostě to zůstalo jenom u té sportovní stránky a všechny okolnosti, aby jste tak nějak hodili za hlavou a poznesli se nad tím. Chtěli bychom, aby jsme se všichni hlavně soustředili na nás, na Viktorku a na to, aby se fandilo pouze nám a společně, aby jsme dokráčeli k dalšímu úspěchu.